V sobotu 9. června se na rozhraní Milovica Benátek jel další, poslední v jarní sezóně díl offroad maratonu mistrovství České republiky. První na trať se na 3hodinový maraton vydali motorky, které do cíle způsobem start cíl dovedl jeden z matadorů maratonu a zároveň i letošních velkých favoritů Lubomír Vojkůvka. Ten si zároveň vyjel i absolutní vítězství napříč všemi kategoriemi. Petře, gratuluju. Dneska si získal první pohár za celou dobu, co jezdíš offroad maratony. Řekni mi, jak dlouho jezdíš a jaký máš pocit? No tak jezdím 5 let, tak samozřejmě ten pocit je úžasný. Já jsem letos se jakoby dařilo, byl jsem 2x 4. A dneska jsem si řekl, že bych chtěl být na té bedně třeba 3. No a vyšlo to úplně neuvěřitelně, ani sám tomu nevěřím. Plánuješ tato umístění do dalších závodů a řekni mi, jak? Hele, asi tak jako úplně plánovitě ne, já a priori jezdím tady kvůli dětem, že je doprovázím a pro radost, takže je to o tom, že prostě si chci zajezdit a jestli přijde další pohár, to bude jenom bonus. Jezdíš za motoklub Bezinka Kamík, tam máte spoustu dobrých jezdců, velmi dobrých jezdců a teď se s ním jakoby přiřadil. Mají tíhle ti jezdci nějaké priority nebo třeba nárok na oslavu nebo něco podobného? Tak my máme, že bychom to slavili po každém závodě, tak ne, ale máme tam několik klubových akcí na začátku roku. Teď nás čeká nejblíž, říkáme tomu Růžena, což je takovej sraz náš. V létě běháme s lyžema po hřištích a děláme různé kraviny, tak si myslím, že tam asi něco proběhne. Dneska to byl poměrně těžký závod. Co rozhodlo o tom, že jsi zvítězil v kategorii? Já si myslím, dneska opravdu to bylo náročný z začátku, nebo když jsem si včera procházel trať, tak jsem si říkal, že to bude úplně něco strašného. Po 2 kolech jsem změnil názor, protože ta trať byla skutečně opravdu offroad. Prostě máme offroad maraton, skutečně byl offroadový. A dneska si myslím, že rozhodlo jet v klidu, prostě nebláznit úplně, protože bylo to náročné a vydržet ty 3 hodiny, protože bylo fyzicky náročný. A asi dneska rozhodla ta nějaká ta fyzička a taktika, prostě držet se v klidu, nebláznit a počkat prostě, co soupeři. A dneska, jak jsem se bavil se soupeřema, co byli za mnou 2., 3. místo, tak skutečně fyzička, ruce rozbitý a tak, protože to bylo náročný. A nevím, sekám dříví, teď zrovna mám asi 14 dní sekání dříví, tak asi to zrovna rozhodlo dneska. Takže možná doporučím soupeřům vzít si kaláč, pár kubíků dřeva, sekat. To je dobrý trénink. Ještě mi napadá, máš vedle sebe syna Míšu, jezdí i syn Denis, který tady momentálně není, ale Míšo, co říkáš tátovi, že získal první pohár? No, jednou byl 3. a já jsem jako tomu moc nevěřil, on furt byl 4. Táta byl furt 4. a pořád jezdil, až se zlepšoval a teď dosáhl toho prvního místa a mohl by taky dostatečně něco takového podobného. Co bys mu poradil, aby se mu to i příště podařilo? Asi je v tom klidu. A trénovat, viď? Ve 4kolkách byl nejrychlejším jezdcem bez velkých překvapení Martin Miřejovský, který se do poslední chvíle honil s Otou Vávrou. Dokonce tak, že musel být Ota v závěru ošetřován na kapačkách i v záchranné sanitce. Na 2. místě absolutně skončil v Benátkách Jaroslav Chytil z týmu Quadmotors.cz. Jardo, jak jsi poradil s tratí dnes? Tak nebyl to žádný problém, pěkně mi fungovala 4kolka, brzdila, zatáčela, jela, bylo to perfektní. My jsme tě dlouho na stupních vítězů neviděli, řekni mi, co se změnilo. No, změnila se právě ta 4kolka, je to Can-Am, 1000, fakt je to prostě nejlepší. Takže jak budou vypadat další 4 závody po prázdninách? Naše 4 závody uvidíme, mám nějaký závody na motorkách, tak uvidíme, co se bude dít, ale určitě závody pojedu a prostě třeba se bude dařit dál, no, uvidíme. Skončil si 2. absolutně, myslíš si, že Martina Miřejovského si nemohl dostihnout, nebo to šlo? Ne, já jsem měl pouze svoji kategorii, nikam jsem se necpal, hrál jsem si s tím prostě a bylo to opravdu jako, jenom mě zajímala ta kategorie a prostě nikam jinam jsem se necpal a Martina jsem ani neviděl, takže prostě on startuje dřív, takže prostě nebudu se o tom bavit vůbec, jako to je prostě jináč všechno, tam je to jináč, jenom svoji kategorii jsem měl. Prozradíš nám, co budeš dělat v červenci a v srpnu? No tak v červenci a srpnu teď právě budu jezdit na té motorce, protože mám nějaký závody v Rumunsku, pak je Balkán offroad maraton, takže máme hodně akcí, jako hodně, Německo se pojede za ten jeden mistrák a tak dále, takže máme toho opravdu hodně.
Závod aut byl vypsán na 6 hodin a jako obvykle to bylo drama do posledních minut. Absolutním vítězem se stalo auto Bugina v kategorii do 1000 kubických centimetrů Boža týmu. Mirek Božíček si odřídil celou trasu sám a teprve až v 9 hodin nakládal spolujezdce, tak jak je to ostatně uvedené ve stanovách. Nejrychlejším autem speciálu nad 2000 kubíků byl jako obvykle KB systém Offroad tým, kterému zdatně na 4. místě v malých autech sekundovali jejich týmoví kolegové. Tam ale vyhráli jiní, konkrétně Rapid tým vedený Radkem Pingasem, který nakroužil celkem 30 kol. Ještě kategorie amatérů, nejrychlejším autem v této kategorii byl tentokrát Defender Offroad centra Jase.